Dobrý den, maminko, dobrý den. Kakáme, kakáme. My love, there's no dárek. Tady budeme bydlet, lásko. Že? Počkej, ty jsi prodala auto, aby bylo na pračku? No ale nejenom ní. A prodala ho Jirka, když jsi byla v porodnici. And I'm to you. Ona rodí. A nerodí. Všetky ženy v naší rodině porodili v termíně. A co táta? Chodí za váma? Jasně. Já ti dám k soudu. Dám tě k soudu. Můžeš mě odpustit, krásko. Já bych tě klidně ještě měla. Ale mám s kým. Já jsem David. To je Louba. Jupo. To tě naučila maminka. David. Bože, čekaj, vím jako moja mama. To by se mě prežila. Proč tady cítím řízky? To normálně jezdí na rostlinný volej, ale ruda vydává volej přímo z třeťáku. Modrá není tak složitá. Jo. Modrá má taky odstíny, vole. Jděte se, paní. Já nejsem žádná paní, já jsem matka. Matka!